tradicí je kluk do soupeře. Odražení soupeře. Standardizace. Tady odsaď, jako kdybyste jeli go down. A pá! Je to samé. Ní. Důležité je tady u toho stejně skončit. Sednout a pomalu ne. Ruce musí jet s nohama. Táhnu a jak to míjí koleno, tak dávám ruce do pěstí. Ale lidi dělají, jako když házejí hrách na a zvedají se. Já se nezvedám, já přece se nemůžu zvednout. Já držím soupeře, i když on je teď ztracený, tak koukejte, já ho držím, já se zvednu a on mi jako umí. Tak mě rozhodí. Chápem?
nahoru, tělo zůstává. Nič. A je to stejný jako Hean Nida. Yoko Shuto. Bim-bim. Bim-bim. Bam-bam. Boki-boki. Je to stejný. Ič. Ni. Iči. Bam. Takže ne. Jo. To je bomba. Tak, chce někdo něco ještě k tomu? Zeptejte se. Zase za rok. Možná nikdy. Vždycky berte jako moment přítomnosti jako nejdůležitější okamžik. Moment přítomnosti je okamžik číslo jedna. Já nikdy neříkám. Já na toho mistra pojedu za 5 let a za 2 roky si přečtu, že zemřel. Jsou malý a více musím, já se musím soustředit na něj, protože on je menší a já musím teď bojovat s ním, takže se musím trošku přeorientovat. Když bojuju s velkým, je to jako lepší. Ten malej musím se kontrolovat, hlídat. Tak dívej se, ty jsi měl dotaz. Jak rozdělit? Takže on mě jde škrtit. V momentě, že už je takhle chňaplej, už jsme, a já teprve tam dám ruce, tak malá pravděpodobnost, že ho vykryje. Pak vám jdou lokty ven, to je chyba. Jak nejlépe vy umíte. Ale v katá lidi moc přemýšlejí, a jak to, že když mi chytne, jak to, že se z toho nedostanu, jak je to možné, když tady jako se snažím co největší silou a já ho prostě neudělám, jak je to možné. Protože já nemám zrovna tu sílu na něj, tak musím udělat to. Víč, ní, a nebo toto. Nič nahoru a ní. Ale já mám ještě lepší fígl, že on jde a já nejsem slepej, já ho vidím, že už jde nič. Nič. Tak já ho hned rozjedu. Chceš mi něco? Už je útočný, to už je útočný pro mě. To už není jen tak, že ten je zakrytě hodně, má jiný pohled a jde na mě. Kdyby byl slušnej, udělí slušnou člověk.
Slušný člověk. Dobrý den, můžu spát. Ale on jde. Já už vidím. Proto hned jdete a ještě než vás čitne, takže ho bylo. Ale on jak vás chce chytit, tak vy ho stáhnete. Počítejte s tím, že on jde jako pořád u vás, že vás chce stále jako štět. Ne, jako tlačíš, jako pořád. Tak, jako pořád je do mě, proto furt mám ty ruce. Ní, pám, je to majgeny, a jak vy stáhnete tu ruku, tak on znova jde škrtí. A vy už nekopnete to majgeny. Takže stále, majgenujte tě volně. Udělal jsem toto. Majgeny, ní, teď se uvolnil trošku, a teď sám. Ší, to dělám. Tak je to v pořádku, pak jedu dál. Dotazy jsou odpovězeny. To jsou naraz dva takové věci, ale s těma dvěma rukama je to lepší. Že narazíte. Tohle se necvičíte. To je jenom orientace. Nebo takhle, s dětma se to může cvičit, ale musí být velká kontrola. Ty děti rádi jako svatnou, bouchnou. Proto já dělám tohle. Jíč sem a vytrhnu nahoru. Stáhnu hodinu. Jo? Basajda je to postavit. Jíč sem. Ní! A to vypadá. A jdu se tam. Ní, sam. A nebo tak. Ič, ní, je to to samé. Sen. A nebo. Sen. Blok, obloukem dvě volný žebra, a nebo. Ič, otevřu a dvě. Rozep. To je najednou. Úder. To bylo slyšet. Ještě dotaz?